já jsem jako, není mi to úplně příjemné tady takhle sedět, ale dobře, tak vážení přátelé, právě jsme na cestě do Mrchlabí, do spíčený prdele, která je 4 hodiny cesty, vole. Všichni jsou podráždění, pořadatele Petra Holého, díky Peťo za koncert vychodat. A doufáme, že tam dojedeme v pořádku, teď jsme někde u Čína. A takže všechno nejlepší. A to jsme ještě nechlastali včera.